Takže minule jsme tady dělali ty morové kružnice a na morových kružnicích jsme si ukázali tu věc, o které jsme mluvili jako o dualismu. Totiž, když mám ve skutečnosti nějakou rovinu, to je, řekněme, mám nějakou součást, jo, a v té součásti tedy mám jakousi rovinu a v té rovině je nějaké normálové a smykové napětí, tak v morově diagramu je tahle rovina reprezentovaná nějakým bodem, který má právě tyhle ty souřadnice sigma a tau. Pokud tu rovinu pootočím, tak v té pootočené rovině jsou nějaké jiné hodnoty normálového a smykového napětí. A tím pádem v té pootočené rovině se tady v tomhle diagramu ten bod nachází někde jinde. A to, co jsme tady vlastně dělali minule, bylo, že jsme zjistili, že když tu rovinu budu různě pootáčet, tak tyhle ty body, které charakterizují vlastně to normálové a smykové napětí, budou ležet na kružnici, které říkáme Mórova kružnice. Jo? Takže vlastně, když to budu takhle pootáčet, jinak řečeno, že budu dělat řez různě otočenými rovinami, tak vlastně ty napětí, ta napětí v těch různě natočených rovinách, pořád je to o jednom bodě, že jo? Ale v tom bodě takhle ten řez takhle pootáčím různě, tak ty body budou ležet na téhleté Mórově kružnici. Pak jsem vlastně si uvědomil, že když ta Mórova kružnice vypadá takhle, tak je tady nějaký bod, který leží tady úplně napravo na té Mórově kružnici a ten se vlastně vyznačuje tím, že tu souřadnici sigma, tu vodorovnou, má největší možnou, zatímco tu souřadnici tau, tu smyslovou, má nulovou. Potom je tady druhý takovýhle bod, který leží tady a ten se vyznačuje tím zase, že tu souřadnici sigma má nejmenší možnou a souřadnici tau zase nula. To znamená, že protože každý bod je vlastně obrazem nějaké roviny, téhle, nebo téhle, nebo téhle, nebo téhle, tak protože na té Mórově kružnici jsou vždycky právě dva takovéhle body, které se vyznačují tím, že tam je nulové smykové napětí a maximální nebo minimální normálové napětí, tak ve skutečnosti v těch různě otočených řezech vždycky budou existovat dvě roviny a v jedné té rovině je normálové napětí největší možné, žádné smykové, a v druhé té rovině, která odpovídá tomhle bodu, je normálové napětí nejmenší možné a zase žádné smykové. O těchto z těch rovinách jsme řekli, že jim budeme říkat hlavní roviny a tady těm napětím, že budeme říkat hlavní napětí. Že to pořád ještě opakuju tu minulou přednášku. Že? Také jsme si pak řekli to, že vzhledem k tomu, že když se odvozuje ta Mórova kružnice, tak v těch vztazích, ze kterých jsme tu Mórovou kružnici kreslili, byl ten úhel vždycky 2 alfa. Jo? Přičemž ten úhel alfa byl v tom našem, v té naší metodě řezu to, proč jsme pootočili tu naši rovinu. Prakticky to znamená, že když já se tady budu pootáčet o úhel alfa ve skutečnosti, tak na Mórově kružnici budu obíhat vlastně, ten bod se bude pootáčet kolem jeho středu o úhel dvojnásobný. Takže ty úhly mezi těmi body, ty středové úhly mezi těmi body na té kružnici, třeba tohle z toho, mezi tady těmi dvěma body, jsou ve skutečnosti dvakrát větší než úhly mezi odpovídajícími rovinami ve skutečnosti. To má přímý důsledek. Středový úhel mezi body, které odpovídají hlavním rovinám tady, je 180 stupňů. Z toho vyplývá, že úhel mezi hlavními rovinami ve skutečnosti bude poloviční, tedy 90 stupňů. Takže hlavní roviny jsou na sebe vždycky kolmé. Ať už jsou orientované jakkoliv, tak mezi hlavními rovinami je vždycky pravý úhel. Takže tohle vlastně ještě všechno patřilo do té minulé přednášky. Takže hlavní rovina, ještě jednou, je ta rovina, ve které není žádné smykové napětí. A na Mórově kružnici vidíme, že jsou právě dva takovéhle body, čili ty hlavní roviny jsou dvě. No a pak jsem to trošku ještě zobecnil, zkomplikoval trošku, protože jsem si uvědomil, že vlastně pokud tohle, to, co jsem tady nakreslil, ten obrys, je vlastně nějaká deska, tady to je nějaký řez v té desce, tak vlastně tahle rovina té desky, ta povrchová, ta je vlastně taky bez napětí, že jo? Protože tu desku nenatahuju v tomhle směru, tu deformuji jenom v rámci té tabule. To znamená, že ta modře vyšrafovaná plocha, tady tahle ta horní nebo spodní, ta je vlastně taky bez norma, bez smykového napětí. Jo? To znamená, že to je taky hlavní rovina vlastně. Jo?
A nejenom, že je bez smykového napětí, ale i bez normálového napětí, protože to nenatahuju ani nespačuju v tomhle směru. To znamená, že kdybych chtěl nakreslit do toho Moorova diagramu bod, který odpovídá téhleté vyšrafované rovině, ne tady nějak takhle pootočené, ale téhleté rovině, no tak tam je nulové normálové a nulové smykové napětí a ten bod patří semhle. Jo? Takže ve skutečnosti ta hlavní napětí nejsou dvě, jak nám vychází z té Moorovy kružnice, ale tři. A v případě té roviny napětosti, o které tady mluvíme, je, ta třetí, je to třetí hlavní rovina, tahletá a vlastně bod, který odpovídá ležité. A když už mám ta hlavní napětí takhle všechny tři, tak je to konečně můžu očíslovat podle velikosti od největšího do nejmenšího. Takže největší hlavní napětí je to je první. To znamená, tohle je vlastně rovina jedna a první hlavní napětí. Tohle je rovina dvě a druhé hlavní napětí. A tohle je rovina tři a třetí hlavní napětí. Takže hlavní napětí jsou očíslovaná podle velikosti. A když mám ty tři hlavní napětí, tak tam můžu okreslit ještě zbývající Moorovy kružnice, protože mezi každými dvěma vlastně hlavními rovinami takhle můžu okreslit Moorovy kružnice. Takže asi tolik je vlastně takové krátké opáčko té minulé přednášky. A teďka si uděláme nějaké jednoduché příklady. Už jsme vlastně jeden tady dělali minulý týden, ale budu pokračovat dalšími příklady, které jsou vlastně speciálními příklady. Takže představme si, že máme něco, čemu se říká čistý tah. Tyč natahovaná silou. Rovinná tyč, jo? Prostě plochá tyč, tak je natahovaná silou. Když z té tyče vyndám nějaký elementík, to je tohle z toho, tak co tady vidím? No tady vidím, že nějaký sigma x je kladné, že jo, tahové. Sigma y je nula. A smykové napětí tau xy je taky nula. Jo? Takže tohle je případ čistého tahu, jenom ve směru x je tah a všechno ostatní je nula. Nakreslíme si teďka Moorovu kružnici pro tenhle ten případ. Takže už jsem tady ukazoval minule, jak se ta Moorova kružnice kreslí. Stačí si uvědomit, že tady v tom zadání mám vlastně dvě navzájem kolmé roviny. Třeba ta horní a pravá. Nebo levá a horní, to je jedno. Prostě si vyberete dvě kolmé roviny a nakreslíte Moorově diagramu body, které tady těm dvěma rovinám odpovídají. Takže já si zvolím třeba tu levou, označím ji A, a třeba tu dolní, a označím jim B. Prostě jsem si vybral dvě roviny z těch tady, že z těch čtyř jsem prostě vybral dvě, které jsou sobě kolmé. Tak, v té rovině A, jak vidíte, je napětí sigma x, které je kladné, a smykové napětí, já je tady ještě podle zákona združených smykových napětí dokreslím, ale jsou nulová všechna. To znamená, že ten bod A, který odpovídá té rovině malé A, bude mít vodorovnou souřadnici kladnou o velikosti sigma x a svislou souřadnici nulovou. Takže ten bod A se bude nacházet někde tady. No a ta rovina B, v té je normálové napětí sigma y 0 a smykové napětí taky 0, takže ta rovina B bude mít souřadnice 0, 0, takže bod velké B bude ležet tady. Takže ty body A a B jsou obrazem těch rovin malé A a malé B a protože ty roviny A a B spolu svírají pravý úhel, tak středový úhel mezi body A a B bude 180 stupňů, což znamená, že ty body A a B tvoří průměr Moorovy kružnice. Takže či tady máme, tohle je střed a Moorova kružnice vypadá takhle. Jo. Teď si musíme uvědomit to, co jsem říkal před chvíličkou, že vlastně tahle ta horní plocha je taky hlavní rovina. A ta hlavní rovina leží v počátku tady, čili tady, to znamená, že splývá s tím bodem B. Takže já tady mám bod A, to je jedna hlavní rovina, a tady mám bod B, který splývá s tím modrým bodem, takže to je druhá a třetí hlavní rovina. Takže tady tohle je sigma x a je to vlastně první hlavní napětí a rovina A je tím pádem první hlavní rovina. A tady mám bod B a ten modrý bod, čili sigma y je vlastně
druhé hlavní napětí, ale také třetí hlavní napětí, a to je nula. Jo? To znamená, že tohle je druhá a třetí hlavní rovina. Takže v našem případě tady toho čistého tahu, vlastně ty tři Mohrovy kružnice, které můžou vypadat třeba takhle, se vlastně změní tak, že vlastně tady ta malá kružnice se změní do bodu, tady ta větší z těch vnitřních kružnic potom splyne s tou vnější kružnicí a Mohrova kružnice pro čistý tah vypadá takhle jednoduše. Jo? To znamená, její pravý okraj, jestli tak můžeme mluvit o okraji kružnice, nemůžeme, ale rozumíme si, je tedy roven tomu tahovému napětí, její levý okraj prochází počátkem, nic víc tam není. Takže takhle vypadá Mohrova kružnice pro čistý tah. Jak bude vypadat Mohrova kružnice pro čistý tlak? No, to je zase tyč, která je stlačovaná nějakou silou. Tak když z té tyče vyndám zase elementík, tak tady uvidím napětí sigma x, tahové, ale záporné. Sigma y je 0. A tau x y je taky 0. Takže oproti tady tomu obrázku se to vlastně liší jenom v tom, že to tahové napětí teďka není kladné, ale je záporné. No tak jak bude vypadat Mohrův diagram pro ten čistý tlak, to je docela jednoduché. Zase si tady vezmu nějaké dvě roviny, pro mě za mě, ať se neopakuju, tak třeba horní a pravou. Ta horní bude A a ta pravá bude B. A když si nakreslím Mohrův diagram, tak v té rovině A je nulové normálové a nulové smykové napětí, takže bod A se nachází tady. A v té rovině B je normálové napětí záporné a smykové nula, takže bod B se nachází tady. No a protože roviny A a B jsou na sebe kolmé, je mezi nimi 90 stupňů, proto na Mohrově kružnici bude mezi body A a B 180. Jinak řečeno, ty body A a B tvoří průměr Mohrovy kružnice. Takže to vypadá takhle. Další bod je bod, který odpovídá téhleté rovině. Ten tady splývá s tím bodem A. To znamená, že tady v tom bodě vlastně splývají dva body. A tím pádem tohle z A je první hlavní rovina a druhá hlavní rovina. A tohle z první a druhé hlavní napětí jsou stejné a mají hodnotu 0. A bod B odpovídá třetí hlavní rovině a třetí hlavní napětí je vlastně rovno tomu sigma x. Takže pro čistý tlak ta Mohrova kružnice vlastně vypadá stejně jako pro čistý tah, jenom je překlopená takhle do té záporné části. Jo? To znamená, tady prochází vlastně počátkem a tady tenhle nejvzdálenější bod je vlastně roven tomu tahovému napětí, které je ovšem záporné, proto je ten nejvzdálenější bod teďka v mínusu takhle na té záporné poloose. Tak, teď se podívejme na další případ napětí, kterému se říká čistý smyk. Jak bychom vyrobili čistý smyk? No třeba tak, že bychom vzali takovýhle kvádr, plochej, nízký kvádr, a teď bychom tady na něj působili nějakou silou. Jo? Takhle vodorovně doprava. Když uděláme tady řez, no tak v tomhle řezu uvidíme, nakreslím si takovýhle elementík. Tak tady na tu horní plochu působí takovéhle smykové napětí. A podle zákona o združených smykových napětích musí stejná smyková napětí působit i na ty ostatní plošky. Jo? To znamená, takhle zatížený třeba nějaký kvádřík musí být plochý, aby tam byl ohyb a bylo by to složitější. Takže pokud bude takhle placatý jenom jako nějaká cihla, tak můžeme říct, že všechna napětí ostatní jsou tam zanedbatelná a máme tam čistý smyk. To znamená, vypadá to takto. Já jsem si to nakreslil hrozně malý, já si nakreslím větší, je to líbí vidět. Ano, to znamená, takhle je ten element toho materiálu. Takhle
působí ta smyková napětí. A tohle je nějaké tau xy, které je kladné, třeba kladné. Ono by bylo záporné, vyjde to stejně. Tak, takže tohle je ten případ, kdy tam je jenom smyk. Není tam tah. Žádný. Ani tlak. No tak zase nakreslíme si modu diagram pro tenhle ten případ. Takže řekněme, že tohle je třeba rovina A, ta spodní, a ta pravá třeba B. Já se snažím vybírat ty roviny náhodně, že jo, ale ono vám to vyjde vždycky stejně, že ať si roviny vyberete, které chcete, tak jenom to střídám, aby bylo jasné, že na to sejde. No a nakreslíme si v Moorově diagramu body, které odpovídají těm rovinám A a B. Takže v rovině A je nulové normálové napětí a smykové napětí v tom bodě A otáčí, bych tady dal špendlík, tak v téhle té rovině otáčí takto. To je podle toho našeho pravidla, o kterém jsem tady mluvil před chviličkou, tak otáčí to v tohle bodě takto, to je ve smyslu hodinových ručiček a to je kladně. To znamená, že to smykové napětí tady v té spodní ploše budu vynášet jako kladné. Takže bude třeba někde tady. To znamená, tohle to je bod A, který odpovídá té rovině malé A. Jo? V rovině B je normálové napětí zase 0, čili vodorovná souřadnice bodu B bude 0. A smykové napětí je zase to tau, akorát, že teďka to tau v té rovině B se snaží utáčet tím elementem takhle, čili proti smyslu hodinových ručiček, čili záporně. Takže ten bod B vynesu na semhle záporně, respektive jeho smyslovou souřadnici. No a teď zopakuju to, co už jsme říkali mockrát, protože mezi rovinou A a B je pravý úhel 90 stupňů, tak mezi body A a B bude 180, což znamená, že ty body A a B tvoří průměr Moorovy kružnice, takže Moorova kružnice vychází takto. Tady mám jedno hlavní napětí, tady mám druhé hlavní napětí. No a pak si musím uvědomit, že tahle ta vyšrafovaná rovina je taky hlavní rovina, protože v ní nepůsobí žádné smykové napětí, že jo, to je tahle ta horní plocha, a i žádné normálové napětí, a proto jejím obrazem na Moorově diagramu je tady tenhle ten bod v počátku. Takže teď už tam mám tři body, tohle je první hlavní rovina, první hlavní napětí, druhá hlavní rovina, druhé hlavní napětí, které je 0, třetí hlavní rovina a třetí hlavní napětí. No a čemu jsou rovna ta nenulová hlavní napětí? No protože tohle je vlastně to naše tau xy, že jo? Tak sigma 1 je tau xy a sigma 3 je minus tau xy a sigma 2 je 0. No a protože Moorovy kružnice jsou 3, jak jsem řekl, tak tady teďka dokreslím ty zbývající dvě Moorovy kružnice. Tak, představujte si, že to jsou kružnice, ty tvary, které jsem tam načmáral. Jo? Takže můžeme vlastně říct tedy, že vlastně ta Moorova kružnice, ať už vypadá takhle, nebo nějakou, jako některé z těch předchozích, je zkrátka nějaký obrazec, který jako v podstatě představuje tu napjatost nějakým způsobem. Jo? Já vám to teďka budu demonstrovat na tom následujícím příkladě. A nebo ještě zpátky k tomuhle, prosím vás. Ještě tady se zdržím u tohohle z toho čistého smyku. Takže, jaké jsou polohy hlavních rovin teďka? Ještě u tohohle z toho příkladu to dotáhneme a učíme hlavní roviny. Podíváme se na ten obrázek, tady na ten diagram, a vidím, že kdybych se například z bodu A otočil ve smyslu hodinových ručiček o tenhle ten úhel, tak se dostanu do bodu 1. Ten úhel nemusím počítat, ten vidím, 90 stupňů. Jo? Takže z bodu A v tomto smyslu o 90 stupňů a doběhnu do jedničky. A nebo bych třeba z bodu B o 90 stupňů na opačnou stranu taky doběhnu do jedničky. Například. Jo? To znamená, že já si můžu nakreslit rovinu A, ta je vodorovná, a o polovinu z těch 90 stupňů a doběhnu do jedničky. No tak polovina z 95 a 40. To znamená, že rovina číslo 1 je takhle pod úhlem 45 stupňů skloněná. A rovina číslo 3 je k ní kolmá. Takže já můžu vlastně si nakreslit takhle čtvereček,
které je takhle pootočené o 45 stupňů z Ačka. Tohle, takže tohle je vlastně první hlavní rovina a tohle je třetí hlavní rovina. Takže takhle vypadají hlavní roviny. A jaká jsou napětí v těch hlavních rovinách? No v té první hlavní rovině je sigma o velikosti tau xy. A v té třetí hlavní rovině je sigma o velikosti minus. Tak já to napisím takhle. Tlak o velikosti tau xy. Jo? Takže vidíme, že čistý smyk ve vodorovném a svislém směru je to též jako o 45 stupňů pootočeno kombinace tah-tlak. Jo? Takže to už je vlastně takový závěr, který by nás bez módových kružnic nenapadl, na který bychom nepřišli. Jo? Že když vlastně kombinujete takhle tah, takhle tlak, tak je to to samé, jako byste kombinovali, jako byste měli čistý směr v vodorovném a svislém směru. Jo? Je to ta samá napjatost, je to to samé napětí, protože módová kružnice je pořád ta samá, že jo? A je to vlastně taková zajímavá souvislost, že vlastně čistý směk je kombinace tah-tlak, jenom v některých jiných směrech. A ještě jeden takový poslední příklad tomu z toho, pak se samozřejmě budu dělat další příklady na cvičeních. Je takovýhle. Mám zase element a mám dáno, tady je sigma x, které má 54 megapaskalů, sigma y, které má 91 megapaskalů a tady je tau xy, které míří takhle a má minus 70. Megapascal. Já bych mohl nakreslit morovou kružnici, každý z vás by to měl zvládnout, ona by nám nějak vyšla, ale my taky víme, že můžeme vlastně si poměrně rychle spočítat hodnoty hlavních napětí, protože už jsem tady kreslil, že střed morové kružnice, víme, že je sigma x plus sigma y půl a poloměr morové kružnice je odmocněna z sigma x minus sigma y půl, to celé na druhou, plus tau x y, to celé na druhou. Jo, minulá přednáška. Jo, to bychom samozřejmě tady mohli taky všude použít, ale tady víme, co by nám vyšlo. Jo, tady to nemusí, takže jsme to nemuseli použít. Takže to udělejme. Střed morové kružnice, já to tady mám napočítaný, prosím vás, vychází 72,5 v tomhle případě. A poloměr morové kružnice vychází 72,4. Okrouhleno, jo, na jednu desetinu. No, to znamená, že jedno hlavní napětí je střed plus poloměr. To je dohromady kolik? 144,9. Zatímco střed minus poloměr, že jo, když máme takhle střed a poloměr, že jo, tak střed plus poloměr je tady ten bod napravo a střed minus poloměr je tady ten bod nalevo, tak střed minus poloměr je kolik? No 72,5 bez 72, no to je cirka jedna desetina, že jo, nebo přesně jedna desetina, tak jedna desetina megapaskal, jo. Takže my jsme vlastně zjistili, jaké jsou ty krajní body té kružnice, aniž bychom ji kreslili, jo, abych to udělal teďka jenom proto, abych to udělal teďka rychle. Takže já jsem vlastně, kdybych kreslil morovou kružnici, tak mi jeden její bod vyjde tady, do těch 144,9, a druhý bod tady, do té jedné desetiny, to je skoro v počátku. Že? Takže ta morová kružnice by vypadala takhle, pro tady ten případ. No a potom bych tady doplnil jeden bod do počátku, ten by se skoro nelišil. Tady by mi vyšla taková mini morová kružnice a tady taková kružnice, která by skoro splývala s tou černou morovou. Jo, protože tady ten rozdíl je strašně malinký. No ale tady ten obrázek je strašně podobný tomu, co jsem si tady před chvíli smazal. To je morová kružnice pro čistý tah. Ta vypadala takhle, že jo? Tady mi to splynulo, že jo? Tady už ta žádná malinká kružnice nebyla, protože byla jako bodová.
Tady sice není vodová, ale je strašně malinká, že jo? Její průměr je 1/10 ve srovnání s průměrem tady tím, který je 150, že jo? To znamená, ona je vlastně 1000x menší, ta malinká kružnice. Jinak řečeno, tohle napětí je taky skoro přesně čistý tah. To by vás nenapadlo z těch čísel, že jo? Ale když si nakreslíte Mohrovu kružnici a vyjde vám takováhle, to znamená skoro přesně jako čistý tah, no tak vlastně poznáte na první pohled, že tohle je skoro přesně čistý tah. A v jakém směru? No, ve směru prvního hlavního napětí nejspíš. Takže my bychom museli stanovit, kde je první hlavní napětí a v tom směru je to čistý tah. To znamená, že vlastně někdo, kdo třeba tohle napětí třeba nějak změřil, tak prostě tam nalepil tenzometry v tomhle a v tomhle směru, zjistil nějaké tyhle číselné hodnoty a ve skutečnosti je to třeba čistý tah v tomhle tom směru, jak ukazuje ten fix, jo? Ve směru hlavního napětí. Nemůžeme to vědět, že teď si vymýšlím, nevím, jak to vyjde, jo? Ale prostě někdo zjistil napětí v těchto a těchto směrech a nevěděl, že to bude čistý tah. Kdyby věděl, že to je čistý tah v tomhle směru, tak nalepí tenzometry takhle, tady ten mu změří ten čistý tah a tenhle mu změří nulu, že jo? Ale on to nevěděl, že takhle tam naměřil. A my jsme zjistili vyhodnocením, že vlastně to je čistý tah v tomhle směru. To znamená, že vždycky, když vám jde nějaká Mohrova kružnice, která vypadá skoro takhle, když ty čísla jsou vlastně nenápadný, že z nich to není poznat, tak to znamená, že to je skoro čistý tah. Když vám jde nějaká Mohrova kružnice, která je hodně podobná tomuhle, no tak je to vlastně, ta čísla konkrétní představují skoro přesně čistý tah. A když vám jde nějaká Mohrova kružnice, která je hodně podobná tady tomuhle, tak vlastně ta čísla, která vůbec nemusí být zadaná takhle, že jo, ale nějak úplně složitě, nepřehledně, vlastně můžou představovat čistý smyk, ačkoliv to vlastně na tom není vidět. Takže tady už máme první vlastně příklad aplikace té Mohrovy kružnice, když ji nakreslíme, tak dokážeme dobře rozlišit pouze ze vzhledu té Mohrovy kružnice, že vlastně to je nějaký jednoduchý případ, jenom je jako nevhodně zadaný nebo změřený v nesprávném směru. Nesprávným, to je otázka, že jo? Ale ve směru, ze kterého to zkrátka není na první pohled poznat. Tak, takže to je taková jednoduchá, vlastně to jsou takové zatím jednoduché aplikace té Mohrovky. A k té Mohrovce se budeme v pružnosti 1 i v pružnosti 2 pořád dokola vracet, protože se z toho dá zjistit strašná spousta věcí. Jenom asi nemá smysl, aby o ní teďka mluvil, protože se to bude hodit vlastně a začne to být význam teprve, až se prostě dostaneme k té správné kapitole. Takže sama o sobě ta Mohrova kružnice vypadá jako takové hračičkování, které nemá praktickou aplikaci, ale prostě ku podivu to má strašně moc praktických aplikací, jenom vám je v tomhle okamžiku nejsem schopný ukázat, protože zkrátka ještě nemáme programovou tu látku, ve které se k té Mohrovce budeme vracet. Takže je to kapitola na první pohled teoretická, ale na druhý pohled velmi, velmi praktická. Další věc, při které použijeme tu Mohrovku, je vztah mezi E, G a mi. Víme, že pro hukovou základu máme tři elastické konstanty. Modul pružnosti v tahu, modul pružnosti ve smyku a Poissonovu konstantu mi. Tyhle ty tři čísla potřebujeme v tom Hookově zákoně, že když ho chceme prostě s ním pracovat, a jsou to jakési konstanty toho materiálu. A ono se jako ukázalo, že pokud máme nějaký jednoduchý materiál, jako je ocel, složitější, to je prostě složitější, ale ocel je jako krásný materiál v tomhle, to je tedy materiál, který je takzvaně izotropní. Co to znamená, že je ten materiál izotropní? No, kdybyste dělali tahovou zkoušku, řekněme, že tohle by byl vzorek materiálu, a kdybyste dělali tahovou zkoušku v tomhle směru, tak byste změřili nějaký modul pružnosti. Kdybyste ji dělali v tomhle směru, tak taky změříte nějaký modul pružnosti a v tomhle směru kolmým k tomu pohledu vašemu, tak taky změříte modul pružnosti. Tak pokud ty moduly pružnosti budou stejný, tak to znamená, že do každého směru ten materiál má stejné vlastnosti a je izotrop. Tam by ještě samozřejmě jsme museli měřit Gčka v různých směrech a tak, já to nechci to komplikovat. Je jasné, že když si představíte třeba dřevo, tak to asi ve směru vláken a kolmo na směru vlákna má jiné vlastnosti, že jo, lamináty, různé kompozity a tak dále, budou mít asi různé vlastnosti do různých směrů. A když bude nějaká ocel, která bude třeba válcovaná, že jo, tak tam dochází k deformaci těch zrn materiálových. Tam budou taky různé vlastnosti do různých směrů, ale pozor, tam bude různá třeba pevnost, jo,
ale Ečko vám do různých směrů nejspíš zůstane pořád stejný. Takže my můžeme říct, že prostě ocel je pro účely jako pružnosti více méně izotropní a budeme to zkrátka tak brát. No teď si představme takovouhle situaci. Máme zase nějaký kousíček toho materiálu, který nakreslím tady jako nějaký čtvereček. A ten kousíček je ve vodorovném směru natahovaný tahovým napětím sigma a ve svislém směru stlačovaný stejným napětím sigma. To znamená, je to přesně to, o čem jsem před chvíličkou mluvil, je to kombinace tahu do vodorovného směru a tlaku do svislého směru. A tohle je čtvereček, prosím vás. Jo? To znamená, že tyhle ty strany jsou stejně dlouhé. Jo? To znamená, tady ta strana má délku 1, tahle strana má taky délku 1. Když tady nakreslím takhle úhlopříčku, tak tenhle ten úhel je pi čtvrt, jo, v radiánech samozřejmě. Já budu kreslit modrou kružnici za chvíličku, takže tady tuhle tu pravou rovinu si označím jako Ačko a tady tu horní rovinu jako Bčko. Takže tady pod to si teďka nakreslím modrou kružnici a to už vlastně tu samozřejmě snadno zvládnu, protože podívejte, v rovině A je tahové napětí sigma a smykové napětí 0, čili bod A se nachází někde tady. A v rovině B, to mám tady nahoře, je tahové napětí minus sigma a smykové napětí 0, čili rovina B je tady. Takže tohle je sigma, tady je minus sigma a Mohrova kružnice vypadá takhle. Tady ta horní rovina, já ji nebudu šrafovat, to odpovídá tady ten bod, to znamená, takhle vlastně vypadá Mohrův diagram. Jo, je to přesně to, o čem jsem řekl, kombinace tah-tlak, je to též jako čistý smyk. Jo. Tady mám nějaké další dva body, a to jsou body, které odpovídají nějakým rovinám, ve kterých je největší, respektive nejmenší smykové napětí a nulové normálové napětí, že jo? Protože vodorovnou souřadnici mají nula, tyhle ty dva body. Takže já tyhle ty body označím, tady mám A, B, tak tohle je třeba bod velké C a tohle je bod velké D a tyhle ty body C a D odpovídají nějakým rovinám. Jaký? No, z roviny A, z bodu A se otočím o 90 stupňů a dostanu se do bodu C. Takže z roviny A se otočím o 45 a dostanu se do roviny C. Takže já to takhle můžu nakreslit ten čtverec pootočený o 45 stupňů. To zase čtverec, jenom je pootočený tedy o těch 45 stupňů teďka. A byl jsem v rovině A a otočil jsem se o 45 a dostal jsem se do roviny C. Takže tohle z toho je rovina malé C a kolmá k ní třeba tohle z toho je rovina malé D. No a v té rovině C je smykové napětí plus, tedy otáčí ve smyslu hodinových ručiček, čili tady je smykové napětí tau o velikosti sigma. A tady je smykové napětí stejně velké, jenom prostě podle zákona o združených smykových napětích takhle orientované. Ano? To znamená, že tohle zatížení, tahové sigma, tlakové sigma, odpovídá takovému smykovému zatížení. To je jenom opak, v podstatě opáčko té Mohrovy kružnice. Jo? A teďka to začneme nějak zpracovávat konečně. Tady tenhle ten čtvereček se mi zdeformuje. No a v tom vodorovném směru se mi prodlouží a v tom příčném směru se mi zúží. Já to nakreslím samozřejmě jako hodně moc. Víme dobře, že ty poměrné deformace jsou strašně malé, že to jsou maximálně tisíciny. Takže to, co jsem tady nakreslil, je samozřejmě obrovsky zvětšeno. Reálně bychom ani nepoznali změnu těch rozměrů toho čtverečku pouhým okem, museli bychom měřit. Jo? Jaká je tahle ta délka teďka? No víme, že L minus L0 lomeno L0 je epsilon, že to takhle napíšu, že jo? To znamená, že nové L je epsilon krát L0 plus L0, takže to je
L0 krát 1 plus epsilon. Jo? Takže když znám epsilon, tak nová dílka je stará dílka krát 1 plus epsilon. Jo? Když je epsilon 1 tisícina, tak nová dílka je o 1 tisícinu větší než ta původní 1. Jo? Jinak řečeno, když tahle dílka byla 1, tak tahle je 1 krát 1 plus epsilon. Jo? Čili je to vlastně 1 plus epsilon. Ale jaký x? Jaký epsilon? Epsilon xový, jo? V tom vodorovném směru. Takže tady ta horizontální, tady ten horizontální rozměr toho obdélníka je 1 plus epsilon x. No a ten svislej je na tom stejně, že jo? Akorát je to 1 plus epsilon y. No a to epsilon y asi bude záporný, že jo? Takže vlastně to bude menší než 1. A zase tady nakreslím úhlopříčku toho obdélníka. Takže z tohohle čtverečku, s touhle úhlopříčkou vznikne po deformaci takovýhle obdélník s takovouhle úhlopříčkou. A tenhle ten úhel už samozřejmě není pi čtvrt, ale je pi čtvrt minus něco. Minus. A minus co? Odpověď je taková. Podívejte, my jsme tady definovali skos jako změnu úhlu, který byl původně pravý. Takže když máte dvě kolmé úsečky, že to jsou kolmé úsečky, a po deformaci už nejsou kolmé, tak to, oč se zmenšil tady ten úhel, je skos. Jo, takhle jsme to definovali, jsme mluvili o Hookově zákoně. Tady se mění úhel ne mezi dvěma kolmýma úsečkama, ale úhel mezi těma dvěma úsečkama, který si dělají polovinu pravýho úhlu. Jo. To znamená, že když se změní polovina pravýho úhlu, tak ta se změní o polovinu skosu. To znamená, je to pi čtvrt minus gamma půl. Jo? Ještě jednou, skos je změna úhlu mezi úsečkama, které jsou navzájem kolmý. Tady mám změnu úhlu mezi úsečkama, které nejsou kolmý, ale svírají polovinu pravého úhlu, takže ta změna toho úhlu mezi nimi bude polovinou skosu. Jo? Takže tenhle ten úhel je pi čtvrt minus gamma půl. A můžu teďka napsat tangent z tohohle úhlu. To je jednoduchý, že jo? Tangent úhlu pi čtvrt minus gamma půl je protilehlá děleno přilehlou, že jo? Čili je to 1 plus epsilon y lomeno 1 plus epsilon x. Teďka ty epsilon x a epsilon y spočítám podle Hookova zákona. Jo? Takže epsilon x je 1 lomeno e krát sigma x minus mi lomeno e krát sigma y plus sigma z. To je Hookův zákon, že jo? Zobecnění Hookův zákon, který už jsme tady probírali. Sigma z je to, je to napětí v tom směru kolem tabuli, to je 0. No a sigma x je plus sigma a sigma y je minus sigma. Jo. Takže mohu napsat, že to je 1 lomeno e krát sigma minus mi lomeno e krát minus sigma. Takže to je sigma krát 1 lomeno e plus mi lomeno e, že jo? Když to vytknu, tady z těch dvou minusů je plus, jo? Takže to je sigma krát 1 plus mi lomeno e. Takže to je epsilon x, jo? Jaký je epsilon y? No podobně, že? Epsilon y je 1 lomeno e krát sigma y minus mi lomeno e krát sigma x plus sigma z, což se rovná 1 lomeno e krát minus sigma minus mi lomeno e krát sigma, to je sigma x, sigma z je 0. Jo? Takže se to rovná sigma, nebo minus sigma, tak. Minus sigma krát 1 plus mi lomeno e. Jo, takže epsilon y je toho. A
Tyhle ty dva vztahy nasadíme teďka tady nahoru. Takže můžeme napsat, že tangens pi čtvrt minus gamma půl je 1 plus epsilon ypsilon, ale to je záporný, že? Takže je to vlastně 1 minus sigma krát 1 plus mi lomeno e lomeno 1 plus epsilon x, takže 1 plus sigma krát 1 plus mi lomeno e. Takže máme tady ten vztah. Jo. Zatím vůbec nevíme, k čemu nám je, že jo? Ale nevadí, prostě máme. No a můžeme si ještě uvědomit, že tohle sigma a to tau jsou stejný, že jo? Jak jsme zjistili. Takže to napíšu ještě jednou. Tangens pi čtvrt minus gamma půl je 1 minus tau krát 1 plus mi lomeno e lomeno 1 plus tau krát 1 plus mi lomeno e. Tak. Takže tohle z toho jsem potřeboval, tady ten vztah. Teď se podíváme na tohle. No tohle je čistý smyk, takže tady můžu normálně napsat, že skos gamma je 1 lomeno g krát tau. To je Hookův zákon ve smyku, že jo? Gamma je 1 lomeno tau krát. 1 lomeno g krát tau. Takže mám tyhle dva vztahy. No a teď potřebuju ještě jeden. Já si nechám takhle, jsou pořád před námi. A teď potřebujeme ještě jeden vztah. A to je, prosím vás, součtový vzorec. Tangens pi čtvrt minus gamma půl, na to máme součtový vzorec, je rovno tangens pi čtvrt minus tangens gamma půl lomeno 1 plus tangens pi čtvrt tangens gamma půl. Jo? Tohle je možné si prostě najít v součtových vzorcích. No teď si uvědomíme, kolik je tangens pi čtvrt. Pi čtvrt je 45 stupňů, že jo? Takže to je tangens takovéhle úhlu. Je to protilehlá ku přilehlý, tady je pi čtvrt, tak je to tohle ku tomhle, je to jedna, že jo? Tangens pi čtvrt je jedna. Takže tangens pi čtvrt minus gamma půl je podle součtových vzorců 1 minus tangens gamma půl lomeno 1 plus 1 krát tangens gamma půl. Tangens gamma půl. Gamma je skos. A skos je malý, že jo? Malá ta změna úhlu, jak jsme o tom mluvili, to je poměrná deformace a ta je malá. A když je něco velmi malého, tak tangens malé veličiny je přibližně roven té veličině. Proč? Protože sinus, protože tangens je sinus lomeno kosinus, že jo? Sinus lomeno kosinus. A když ta veličina je velmi malá, tak sinus té veličiny je ta veličina a kosinus je jedna. Takže tangens. Takže tohle se rovná 1 minus gamma půl lomeno 1 plus gamma půl, protože ten gamma půl je malý. Jo? No a teďka za tu gamu dosadíme odsaď. Takže je to 1 minus 1 polovina, to je to, krát gamma, to znamená 1 lomeno g krát tau, lomeno 1 plus 1 polovina 1 lomeno g krát tau. Takže tady máme vztah, že tangens pi čtvrt minus gamma půl se rovná tomuhle. Tak a teď už to musíme dát všechno dohromady. Podívej, tady máme tangens pi čtvrt minus gamma půl se rovná tomuhle. To označím jako jedničku. A tady máme tangens pi čtvrt minus gamma půl se rovná tomuhle. Jinak řečeno, tohle se musí rovnat tomuhle.
protože levý strany jsou vždycky tangent spíš čtvrt minut na mapu. No ale podívejte, tady je v čitateli 1 minus něco a vyjmenovateli 1 plus něco, jo. Vždycky je to tau krát tenhle zlomek. A tady je zase 1 minus něco lomeno 1 plus něco. Takže když tohle se rovná tomuhle, tak se musí rovnat to něco, tady tomu něco. Když to řeknu takhle úplně stupidně. Ano. Jinak řečeno, tohle se musí rovnat tomuhle. Jo? Protože 1 minus to v kroužku, lomeno 1 plus to v kroužku, a tady je zase 1 minus to v kroužku, lomeno 1 plus to v kroužku, a to je v obou případech rovno tady tomu tangens. Takže z těch rovnic 1 a 2 vyplývá, že tau krát zlomek 1 plus mí lomeno e se musí rovnat 1 polovina 1 lomeno g krát tau. Tadle z té rovnice. No, tady můžeme zkrátit tau z té rovnice. Celou rovnici násobíme e a dělíme dvěma. Násobíme e, tímto e tady zmizí ze jmenovatele, odsne se tady v čitateli. A násobíme dvěma, tím se zbavíme tady ty poloviny a ta dvojka bude tady. Takže výsledek je vztah, že e lomeno g je dvakrát 1 plus mi. A to je to, po čem jsme pátrali. Takže tohle to je vztah mezi E, G a mi. To znamená, ještě jednou, když známe vlastně dvě z těch tří čísel, tak jsme schopni spočítat to třetí. Jo? A protože normálně pro ocel se dělá tahová zkouška, že jo, nejčastěji, no tak samozřejmě pro ocel známe Ečko. To se změří snadno. Prostě to je ta směrnice v tom tahovém diagramu. Mi se taky dá změřit. Prostě měříme ty kontrakce, musí se přesně měřit, že jo? Ale změříme ty kontrakce a dokážeme spočítat mi. Takže E a mi se běžně a relativně snadno měří při běžné tahové zkoušce. Zatímco modul pružnosti ve smyku, ten se měří jako hůř. Prostě museli byste navrhnout nějakou zkoušku ve smyku a taková zařízení se běžně nevyskytují. Takže obvyklá situace je taková, že pro materiály znáte E a mi a G musíte spočítat. Jo? Takže zkusíme si teďka tohle spočítat pro jenom tady mám pro dva materiály, takové ty základní, řekl bych. Ocel a pětinu. Pro ty ostatní samozřejmě není problém. To je taky jednoduchý vzorček, že to si každý může spočíst. Takže my si vezmeme třeba ocel. Tak ocel má, jak pořád píšeme do kola, 2,1 krát 10 na pátou megapaskalů a mí 0,3 bez jednotek. Jo. Takže z toho vztahu dostaneme, že vlastně vydělíme to Ečkem, takže dostaneme, že 1 lomeno G je 2x 1 plus mi lomeno E, tedy G je E lomeno 2x 1 plus mi. Takže je to 2,1 krát 10 na pátou lomeno 2x 1 plus 0,3. No a když tam dosledíme, tak nám vyjde 0,81 krát 10 na pátou. Megapaskalu. Takže modul pružnosti ve smyku na základě tady toho našeho hození vychází takhle. No, můžeme to zkusit ještě pro litinu. Modul pružnosti litiny je nižší. Modul pružnosti 1,03 krát 10 na pátou megapaskalu a Poissonovo číslo litiny je cirka 0,25. Takže G pro litinu je zase E lomeno 2x 1 plus mi, takže to je 1,03 krát 10 na pátou, lomeno 2x 1 plus 0,25.
25. A to G pro litinu vychází přibližně 0,412 krát 10 na pátou megapaskalů. Takže typická situace skutečně, že známe E a mi a potřebujeme znát G. To G budeme potřebovat hlavně tehdy, když budeme počítat krut, že jo, protože tam je smykové napětí, potřebujeme modul pružnosti ve smyku. No a to G normálně v tabulkách nenajdete, takže potřebujete si ho spočítat. Tak, no a ten vztah mezi E, G a mi můžeme použít i v Hookově zákoně. Já tady napíšu Hookův zákon, jak jsme o něm mluvili na jedné z prvních přednášek, možná dokonce té první přímo, to už si vzpomínám, v maticové podobě. Takže Hookův zákon. Epsilon x, epsilon y, epsilon z, gamma x, y, gamma y, z, a gamma zx, sloupcová matice, se rovná čtvercová matice, že jo, to už máme tady probrané, a v té čtvercové matici jsou v prvním řádku 1 lomeno e, minus mi lomeno e, 1 lomeno e, 0, 0 a 0. Ve druhém řádku je to podobné. Tak, teď jsem to udělal blbě, ale ten třetí člen není 1 lomeno e, ale zase minus mi lomeno e. Jsem si zamyslel, jo, ten člen 1 lomeno e je vždycky na diagonále, že jo. Tady je mimo diagonál minus mi lomeno e a minus mi lomeno e a na diagonále 1 lomeno e a potom zase 3 nuly. A v tom třetím řádku mimo diagonálu minus mi lomeno e minus mi lomeno e a na diagonále 1 lomeno e a potom 3 nuly. A v těch zbývajících třech řádcích je to jednoduché 0, 0, 0, 1 lomeno g, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 lomeno g a 0 a 0, 0, 0, 0, 0, 1 lomeno g. Tak, no a teďka my tam dosadíme za to 1 lomeno g, že jo? A zjistili jsme tedy, že E lomeno G je dvakrát 1 plus mi, takže z toho 1 lomeno G, které potřebujeme, je 2x 1 plus mi lomeno E. Takže to dosadíme. Promiňte, a tady ještě jsem něco zapomněl, jo? Krát napětí sigma x, sigma y, sigma z, tau x, y, tau y, z, tau z, x, takhle ten Hookův zákon kompletní, že jo. Poměrná deformace je matice krát napětí. No a když tam dosadíme za tohle, zkusím psát modrou, ta píše ještě líp, tak nám z toho vyjde, taky ne, takže řinku. Takže dosadíme tady za ty 1 lomeno g. Takže nový tvar Hookova zákona epsilon x, epsilon y, epsilon z, gamma x, y, gamma y, z a gamma z, x rovná se matice. A tady nahoře se nic nezmění, že? Tady za to tady nic nedosazujeme jiného. Takže tady zase máme 1 lomeno e, minus mi lomeno e a minus mi lomeno e a 3 nuly. Ve druhém řádku zase minus mi lomeno e, 1 lomeno e a minus mi lomeno e a 3 nuly. A ve třetím řádku minus mi lomeno e, minus mi lomeno e, 1 lomeno e,
a 3 nuly. A rozdíl bude ve čtvrtém řádku, takže tady bude 1, 2, 3 nula. A pak tady má být 1 lomeno g, což je tedy 2 krát 1 plus mi lomeno e a 2 nuly. Před posledním řádku 3 nuly, 0, 2 krát 1 plus mi lomeno e a 0. A posledním řádku samé nuly, jenom vzadu úplně na diagonále, že jo, bude 1 na 3 a tady bude 2 krát 1 plus mi lomeno e krát. Jsou celá matice s napětím, je sigma x, sigma y, sigma z, tau x, y, tau y, z, tau z, x. Takže ten Hookův zákon vypadá takhle. Na první pohled je to složitější, jasně, protože tady máme jenom 1 lomeno g, tady máme složitější vztahy, jenomže my to gčko neznáme, že jo? Normálně v tabulkách prostě najdeme e a mi, takže tohle je ten Hookův zákon v té podobě, v jaké už do něj bez problémů můžeme dosadit, protože e a mi pro ten materiál normálně známe. Jo? Tak, takže tohle z toho se dá napsat tak, že sloupcová matice epsilon, takže tohle jsou nějaké epsilony, ale abych ukázal, že to je matice, tak to potrhnu, se rovná nějaká matice krát sloupcová matice, která obsahuje napětí. A když si vzpomenu na to, jak vypadá normální Hookův zákon, že jo? Tak normální Hookův zákon vypadá, že epsilon se rovná 1 lomeno e krát sigma, nebo sigma lomeno e, že jo? Což můžu taky napsat e na minus prvou krát sigma. Tak abych vlastně tady měl to značení podobné, tak tahle ta matice se bude značit matice e na minus prvou. Zase to potrhnu, abych dal najevo, že to je matice. Jo? To znamená, že tady ta matice, kterou jsem teďka vytvořil, je matice e na minus prvou. A kdyby mě zajímalo, jak to vypadá jako ze sigmou, že jo? Tak já vlastně celou tuhle rovnici můžu z levé strany násobit nějakou maticí e. Když to udělám, to tak dostanu, že e krát epsilon se rovná e krát e na minus prvou krát sigma. No vím, že součin matice a matice invertní je jednotková matice a jednotková matice krát sigma je sigma. Jinak řečeno dostanu, že sigma je rovno e krát epsilon. Že jo? No tak to je pořád náš Hookův zákon, že jo? Akorát my jsme vlastně v situaci, že tu matici E neznáme. My známe matici E na minus prvou, to je tato stát. Takže my bychom teďka měli spočítat inverzi tady té matice. E na minus prvou na minus prvou. A tím dostaneme tu matici E. Já vás ušetřím počítání to je inverze té matice E. E na minus prvou. Takže známe E na minus prvou, to je tamhle ta matice, jo? No a E na minus prvou je matice E. To znamená, teď bychom na to nasadili metody pro počítání inverzní matice, na tuhle stu, a dostali bychom tu naši matici E. A matice E v Hookově zákoně tedy vypadá následovně. A teď vám ji tady napíšu. A je to tak, před matici E něco vytknuto, je to E lomeno 1 plus mi a ten zbytek, ta matice samotná má v prvním řádku 1 plus mi lomeno 1 minus 2 mi. Na druhé pozici je mi lomeno 1 minus 2 mi a na třetí pozici je zase mi lomeno 1 minus 2 mi a potom následují 3 nuly. Na druhém řádku je to podobné. Ten člen, který byl tady na diagonále, zase zůstane ve druhém řádku na diagonále, čili bude tady. Tyhle, které byly mimo diagonál, zase budou mimo diagonál. Znamená, že ten druhý řádek má na první pozici mi lomeno 1 minus 2 mi, na druhé pozici 1 plus mi lomeno 1 minus 2 mi a na třetí pozici zase mi lomeno 1 minus 2 mi a potom budou následovat 3 nuly. A třetí řádek bude zase podobný, to, co bylo na diagonále, bude zase na diagonále tady, to znamená tady. A ty
s tím mi čitateli budou mimo diagonálu, čili tady bude mi lomeno 1 minus 2 mi lomeno 1 minus 2 mi a 1 plus mi lomeno 1 minus 2 mi a 3 nuly. No a ty poslední tři řádky budou pra jednoduché. 1 nula, 2 nula, 3 nula, 1 polovina, 0 nula. Další řádek, 1, 2, 3, 0, 0, 1, polovina a 0. A poslední řádek, 1, 2, 3, 0, 0, 0, 1, polovina. Takže tohleto je matice E a té matici E budeme říkat matice elastických koeficientů. Matice elastických koeficientů. Jo. Takže tady najednou potřebujeme maticový počet, i když my jsme ho vlastně tak jako přeskočili, protože ten výpočet té matice E, inverzí téhle matice jsme vlastně prakticky neudělali, ale vy jste měli že nějakou matematiku a tušíte, jak se inverzní matice počítá, takže kdybyste ji prostě na tohle to nasadili ty prostředky, tak by vám vyšlo tohle. Jo? Tak. Takže teď jsme vlastně napsali Hookův zákon v podobě takové, která už je pro nás použitelná, ten zobecněný, ten tříosý Hookův zákon, protože už se tam nevyskytuje to gčko, které z tahové zkoušky neznáme. Jo? Buď můžeme napsat, že epsilon je e na minus prvou krát sigma, to je vlastně jedna podoba Hookova zákona, e na minus prvou je tohle, a nebo můžeme napsat, že sigma je e krát epsilon a matice e je tohle. Jo. Nikdo po vás nebude chtít, abyste si ty matice pamatovali, ale tu matici E na minus prvou byste měli být schopný vymyslet, protože jsem vám tady na jedné z prvních přednášek ukazoval, jak se vlastně ta matice E na minus prvou dá vymyslet. Takže to, jak si vymyšlení té matice E na minus prvou v téhle podobě s těma gčkama, kterou jsem si tady smazal, ta se dá velmi snadno prostě vymyslet prostě, když se jenom nakreslíte jednoduchý případy tahu do těch směrů a zapojíte tam kontrakce. Jo, to jsme tady vlastně už prováděli. Takže tu matici E na minus prvou byste měli být schopni dát dohromady jaksi normálně. Tak a teď se podíváme na to, na nějaké zvláštní případy napětí. Takže doufám, že tohle máte napsané. Já si smažu tady tu pravou část té tabule. Budeme tam pořád pracovat s těmi maticemi, akorát už je nebudu jako celé vypisovat, jo, ty matice. Takže začnu jednoduchým případem, kterému říkáme rovinná napjatost. Rovinná napjatost, o tom jsme mluvili u Moorových kružnic třeba, že jo? A je to vlastně ten případ, kdy se všechno napětí odehrává v rovině té desky, třeba v té rovině té tabule. To znamená, je tam napětí v tom vodorovném směru, tahové nějaké, nebo záporné tahové tlak. Je tam nějaké napětí tahové, kladné nebo záporné ve svislém směru. A jsou tam nějaká smyková napětí v těch rovinách takhle. Zatímco v téhle rovině, v tomhle směru, není žádné tahové napětí. A nejsou tam ani smykové v téhle rovině, třeba v téhle v té rovině, není smykové napětí, které by mělo zase kolmou tabule. Všechno se to odehrává v rovině tabule. Jo? To znamená, že to vlastně znamená to, že sigma x je různý od nuly, sigma y je různý od nuly a tau x y je různý od nuly. Všechno se to odehrává v rovině tabule. Zatímco sigma z je nula a smyková napětí, která mají nějakou zetovou složku, jsou taky nula. Jo? Takže když se koukneme na ten seznam, takže tam byl třeba tau y z a tau zx jsou taky nula. Jo? To znamená, tahle sta můžou být taky chtějí, ale tahle sta jsou prostě vždycky nulová. To je pak rovinná napjatost v rovině x, y. Jo? A teď si napíšeme Hookův zákon. Epsilon x, epsilon y, epsilon z, gamma x, y, gamma y, z a gamma zx rovná se nějaká matice 6x6, která no, e na minus prvou, já už ji nebudu psát, já tady napíšu prostě e na minus prvou, tahle. Nemusím ji vyplňovat, krát ta napětí,
Akorát, že některá z těch napětí budou nulová, že jo? A které asi? Takže tady bude sigma x, jasně. Sigma epsilon, jasně. Nula. Sigma z. Tau x y, jasně. Tau y z 0 a tau z x 0. To znamená, že tady v tom Hookově zákoně vlastně tyhle ty položky v tom napětí budou nulové. Ta matice E je 6x6, že jo? Takže já si tady můžu takhle jakoby jenom tak zhruba načrtnout, že jo, ty řádky a sloupečky. Jo, čili je to 6x6. No a my víme, že epsilon x podle pravidla pro násobení matic je tenhle člen krát tohle plus tohle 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 krát tohle. Jo. No a všimněte si, že vlastně tady na třetí pozici je nula. To znamená, nulou se násobí tenhle ten člen. A pak jsou nuly na těch posledních dvou pozicích, takže nulama se násobí tyhle dva členy. Jo? Když počítám epsilon x, tak prostě tenhle člen a tyhle dva členy násobím. Když počítám epsilon y, tak beru druhý řádek, teda tady ten sloupeček, čili je to součin těchto dvou čísel, plus součin těchto dvou, plus součin těchto dvou, plus součin těchto a tak dále. A zase to, co je na třetí pozici, se násobí nulou. Jinak řečeno, všechny členy ve třetím sloupečku se násobí nulou, všechny členy před posledním sloupečku se násobí nulou a všechny členy v posledním sloupečku se násobí nulou. Jo? No a tu matici E na minus prvou, tady tu, vy máte někde před sebou v poznámkách, že jo? A respektive já to teďka napíšu, jo? Takže co mi teďka vychází? Vychází, když to roznásobím, že epsilon x je 1 lomeno e krát sigma x minus mi lomeno e krát sigma y a sigma z je 0. Jo? Epsilon y je 1 lomeno e krát sigma y minus mi lomeno e krát sigma x a sigma z je 0 zase. A epsilon z je 1 lomeno e krát 0 krát sigma z minus mi lomeno e krát sigma x plus sigma y, že jo? No tady je ale důležitá tahle věc, ano? Epsilon x vyjde teda nějaký nenulový, jo? Jasně. Protože to je napětí ve směru x, tak tam bude nějaká poměrná deformace ve směru x, pohodě. Epsilon y taky vyjde nenulový. Jo, jasně. Je tam napětí ve směru y. Ale epsilon z, koukněte, sice je to 1 lomeno e krát sigma z, který je 0, ale ještě je tady, tady ten člen. Takže i epsilon z vyjde nenulový. Co to znamená? No, že já to namáhám napětím a v rovině té desky. Tak a tak. A přesto je tam poměrná deformace kolmá na tu desku. No to je vlastně kontrakce, že jo? Když to takhle natahuju, tak ono se to zužuje tak i tak. To znamená, to je vlastně kontrakce. Ale znamená to prakticky taky to, že ačkoliv to napětí je pouze v rovině tabule, všechny ty kolmí tabule jsou nulový, tak ta deformace je nejenom v rovině tabule, ale je i v té rovině kolmek tabule. Takže z toho plyne takový závěr, že rovina napjatost, 2D napjatost, způsobuje 3D deformaci. Jo? Takže to je vlastně docela zajímavý, že když to napětí se odehrává pouze v té rovině té desky, tak deformace je i ve směru kolmém k rovině té desky. No a teď představme si, že tedy máme desku, namáháme ji napětími v rovině, takhle, a víme, že ta deska mění svoji tloušťku, jo, protože tam je epsilon z. A my se rozhodneme změně té tloušťky zabránit. Jak to můžeme udělat?
No, kdyby se ta deska chtěla třeba rozšiřovat, kdyby ty napětí byly tlakový, ta kontrakce bude záporná, ta deska by chtěla stlustit, tak bychom ji mohli dát mezi dvě nějaké velmi tuhé desky, které zabrání tomu, aby se ta deska stlustila, tak říkajíc, jo. No a kdyby ta deska se chtěla zužovat, tak bych ji museli asi přivařit něčemu v celé ploše. Samozřejmě to úplně technicky si asi neumíme představit, ale v principu si prostě představte, že ji přilepíte k něčemu, co brání, aby se zúžila ta deska. Jo? Je to samozřejmě abstraktní úvaha, jo? Ale představit si to můžeme. No, my zabráníme tomu, aby ta deska změnila svoji tloušťku. Ale čím tomu zabráníme? Zabráníme tomu vlastně nějakým napětím v tomhle tom směru. Buď ji budeme stlačovat takhle, aby ona se nám nestlustila, nebo ji budeme naopak takhle natahovat, aby se nám nezúžil. To znamená, my sice docílíme toho, že tam poměrná deformace ve směru Z bude nula, ale za cenu toho, že napětí ve směru Z bude nenulové. No a když je poměrná deformace ve směru Z nulová, tak je to vlastně dvouosá deformace, protože ta Zová složka deformace je nula. To znamená, že z téhle úvahy můžeme říct, že z dvouosé nebo rovinné deformace souvisí s 3D napjatostí. Jo, takže to je vlastně taková docela zajímavá, jaksi takový docela zajímavý závěr, že když máte napětí jenom v rovině, tak deformace je i v tom třetím rozměru. A kdybyste nějak zařídili, že deformace se bude odehrávat pouze v rovině, tak to zařídíte jedině za cenu, že napětí bude tříosé. To znamená, že tam musí být napětí v tom třetím směru. Jo? Takže to je takový zajímavý důsledek toho zobecněného Hookova zákona. Tak a tím jsme vlastně jaksi vyřídili takovou tu teoretickou kapitolu, která začala vlastně šikmým řezem tyče, pokračovala přes Moorovu kružnici, přes nějaké speciální případy Moorovy kružnice, čistý smyk, až po vztah mezi E, G a mi, což se nám nakonec přeneslo i tady do nějakých těch důsledků mezi dvou osou napjatostí a tří osou napjatostí a dvou osou a tří osou deformací. Jo? Takže tohle jsou vlastně takové věci, které zatím si musíme nějak uložit do paměti a pak se prostě na ně budeme odvolávat, až na to přijde řada. A tímhle s tím vlastně tady tu teoretickou zdánlivě, zatím v tomhle okamžiku, zatím takovou zdánlivě teoretickou kapitolu mohu zavřít a otevřít a mohu otevřít novou kapitolu velkou, která se nazývá krut kruhových hřídelů. Tak, hřídel pro nás bude nějaký válec, zatížený bude kroutícím momentem, MK. MK. Jo, takže tohle je nějaký. Hřídele, prosím vás, se jako nějak tak automaticky v téhle té kapitole berou, jakože jsou v podobě válců, nebo že mají tvar válce. Můžeme, jak uvidíme později, tak se může ten průměr toho válce měnit, takže můžou být třeba kuželové ty hřídele, anebo můžou mít tvar dutého válce. Jo? Takže přípustné průřezy hřídelů jsou buď kruh, nebo mezi kruží. Jo. Je jasné, že určitě můžeme kroutícím momentem zatížit i něco jiného, než něco, co má takovýhle kruhový průřez. Že jo. Můžete kroutit, co se vám zlíbí, že jo. Můžete kroutit nějaký nosník se čtvercovým průřezem, trojúhelníkovým, můžete kroutit i profil, T profil, jasně, samozřejmě. Ale my zatím se naučíme metody,
pro výpočet napětí a deformací v takovýchhle případech. To je ve strojaření poměrně jakoby, že jo, běžná, že jo, řídel asi málo kdo bude navrhovat jiný než s kruhovým průřezem, ale samozřejmě, že nemusí být nutně o hřídel, že jo, kroucená může být část nějaké nosné konstrukce třeba a nemusí to být hřídel a ta část nosné konstrukce, ta už bude mít třeba i profil, že jo. Ale to je složitější ta problematika těchhle z těch jiných profilů a tím se budeme zabývat až PP2. Takže v PP1 budeme kroutit pouze hřídely, tedy s průřezy kruhovým nebo bezikruhovým. No a já nebudu to moc načínat, že jo, protože máme poslední 10 minut a tohle si žádá, řekl bych, poměrně souvislý výklad. Takže já o tom zatím řeknu jenom pár takových obecných věcí, abychom si jakoby připravili takovou to mentální nastavení, o čem vlastně budeme mluvit. Jo. Je jasné, že když za prvé kroutící moment, já jsem ho tady znázornil jako vektor, jo, a zároveň jsem tady udělal takovéhle kolečko. Tak o tom už jsem asi mluvil, ale určitě docela šikovné to zopakovat. Kroutící moment, jak vidíte ze statiky, nebo jakýkoliv moment, je vektor, že jo? Protože moment jako vektor je definovaný jako součin R krát F, kde R je polohový vektor, F je síla a mezi tím je vektorový součin, čili výsledkem je vektor. Je to takzvaný kroutivý vektor, a to je znázorněno tímhle tím kolečkem. Takže stačí na to použít takzvané pravidlo pravé ruky, kdy dáme palec ve směru té šipky, palec pravé ruky, teda upozorňuji pro to pravidlo pravé ruky, a prsty vám ukazují, jak to kroutí. Čili tenhle ten vektor kroutí takovýmhle způsobem. Zatímco tenhle ten vektor, zase palec, kroutí takovýmhle způsobem. No a můžeme teda, takže vidíme, jak to kroutí, ale zároveň tím, že to kreslíme jako vektory, tak na první pohled vidíme, jak bude vypadat rovnice rovnováhy. No, minus mk plus mk rovná se nule. A vlastně to znázorňování těch vektorů je hodně šikovné právě pro psaní třeba rovnováhy. Že? Takže to znázorňování kroutících momentů nebo jakýchkoliv momentů jako vektorů může být docela praktické. A když tam přidáme to kolečko, tak jenom čistě graficky odlišíme od vektorů sil. Jo? Prostě tohle je normální vektor síly. Tohle je vektor momentu. Jo, je to jenom grafické odlišení. Jak tam vidíte to kolečko, tak to znamená, na tenhle vektor použij pravidlo pravé ruky. Nic víc. Jo, není to nic speciálního, je to prostě jenom grafická značka, která upozorňuje, tohle je kroutivý vektor, na který se aplikuje pravidlo pravé ruky. Tak. Takže to je k tomuhle tomu. Haló? Teď jsem slyšel nějaký strašný hluk. Dobrý. Takže když budu dělat metodu řezu, tak v tom řezu ta odříznutá část musí být uvedena do rovnováhy. Takže když tady nakreslím takhle část tady toho hřídele, tady působí to MK, tak vnitřní statický účinek bude zase nějaký moment a zase to bude vektor. A vidíte, že když to kreslím jako vektor, tak se to krásně dá ta metoda řezu udělat. Úplně stejně, jak jsme zvyklí se silama. A vlastně ta metoda řezu je strašně jednoduchá, strašně názorná, protože se to dělá úplně stejně jako síla. Je možné se setkat s jinými znázorněními kroutícího momentu. Takže takhle to potrhnu. Tak, tady mám konec hřídele. Aplikovaný kroutící moment. Jo? Tohle je jedna z možností. Taková ta, řekl bych, podle mého názoru nejšikovnější. Jo? Ale kroutící moment si můžete znázornit taky jako silovou dvojici. Takže já tady ještě jednou nakreslím ten konec hřídele. A řekněme, že chci tady ten kroutící moment, stejný jako tady, tady připíšu, že to je nějaký moment M třeba, znázornit jiným způsobem. A ten jiný způsob může být představovaný silovou dvojicí. Takže když tady dám palec, tak se to kroutí takhle. Takže já tady dělám tohle tady a tady dám dvě síly. Přičemž ta horní síla míří k nám a ta dolní síla míří takhle od nás. Takže tvoří silovou dvojici, která zase se snaží kroutit takovým způsobem, stejně jako se snaží kroutit tenhle ten vektor toho momentu. A jak znázorníme sílu, která míří k nám?
No takhle, že jo, je to kolečko s puntíkem a síla, která míří od nás, je kolečko s takovýmhle křížkem, že jo. To znamená, že tohle je síla mířící k nám, síla mířící od nás, čili je to silová dvojice, která dělá tohle, a k té silové dvojici zase napíšeme M. Takže tohle je druhý způsob, jak znázorní kroutící moment, a znamená to totéž, jo. Jenom je to prostě moment jako silová dvojice. Tady je to moment jako vektor. Ale je to přesně to samé. Nakonec toho řídele působí kroutící moment, známe jeho velikost a z toho obrázku rozpoznáme, jak se snaží tím řídelem kroutit. Jo? Buď podle pravidla pravé ruky, anebo podle toho, že tady ta šipka jde sem, tady ta jde od nás, takže kroutí takhle. Jo? Pak ještě třetí způsob, který bych teda velmi nedoporučoval, ale taky už jsem ho teda viděl v nějakých obrázcích a učebnicích. A to je způsob, který taky kreslí silovou dvojici, ale kreslí takhle. Jo. To je vlastně taky silová dvojice, ale problém je v tom, že v tomhle tom perspektivním zobrazení vlastně my nevíme, která z těch šipek míří jakoby k nám a která míří od nás. Takže záleží na tom, jak se na to podíváte, jak si tu perspektivu srovnáte v hlavě. Jo? Když se do toho zakoukáte, tak si určitě to dokážete překlopit a dokážete si vlastně představit, že to kroutí stejně jako tenhle ten moment červený M. Ale když se pak nad tím zamyslíte, tak je jasný, že to může vlastně kroutit přesně opačně, než je ten moment M, na opačnou stranu. Jo? Takže tohle to není jednoznačné. A z tohohle pohledu to prostě se mi to jeví jako prostě méně vhodné. Jo? Takže já osobně tohle nebudu používat vůbec a budu používat tohle, nebo to budu různě kombinovat a střídat, protože jsou případy, kdy se hodí víc tohle, jsou případy, kdy se hodí víc tohle. Hlavně je to v obou případech, to znamená to samé, v obou případech je to jednoznačné a nemůže tam dojít v záměně a tohle bych teda vřele nedoporučoval. Jo? Takže tohle jsou způsoby, jak znázorňovat ten kroutící moment, ať už je to nějaký vnější moment na té hřídele nebo vnitřní kroutící moment v tom hřídeli, který budeme stanovat na terořezu, je to úplně jedno. Tak, další věc. Když si představíme metodu řezu, tak třeba tyhle ty dva fixy představují dvě části hřídele. Tady, jak jsem je rozdělil, mám ten řez. Takže kdyby nebyly spojené, tak se můžou takhle vůči sobě navzájem pootáčet. Že jo? Kdybych mluvil o tahu, tak když bych nebyly spojené, tak se takhle rozletí. Že? Takže je tam nějaká vnitřní síla, která brání tomu, aby se rozletěly. Tady je nějaký moment, který brání, vnitřní moment, který brání tomu, aby se pootáčel. Pokud si takhle představím ty moje dvě dlaně, které představují, tohle je plocha řezu téhle z té části a tohle je plocha řezu téhle z té části, tak tady mezi těmi dlaněmi je ta rovina toho řezu a oni se vlastně snaží takhle po sobě pootočit, že jo, vlastně posouvat, že jo, ty dvě roviny, jo, nebo takhle se vlastně snaží pootáčet. To znamená, nesnaží se od sebe vzdálit, ale takhle se vůči sobě pootáčet. Co to znamená? No, že mezi nimi není normálové napětí, ale je mezi nimi smykové napětí, protože ty dvě roviny se po sobě chtějí navzájem smíkat. To znamená, že v krouceném řídeli je smykové napětí. Jo. No a když je tam smykové napětí, tak tam bude skos. A ta deformace bude souviset s Gčkem. A proto se nám tak hodí, že to Gčko můžeme spočítat. Proto jsme se tím dneska zabývali. Jo? Protože Gčko normálně neznáme. Takže tady se nám bude hodit G. Potřebovat G. Abychom určili gamma. Podobně jako u tahu, v natahované tyči je normálové napětí a proto potřebujeme E, abychom určili epsilon, že jo, když počítáme tah a tlak. Jo? Tak tady to bude vlastně podobný, akorát nebudeme mít normálové napětí, nebudeme z něj pomocí Ečka počítat epsilon, ale budeme mít smykové napětí a budeme z něj pomocí Gčka počítat gamma. Jo? Ale vlastně je tam nějakási podobnost, že jo, samozřejmě. Jak to bude vypadat s deformací? No, zase, já bych to nejdřív přirovnal k tyči. Když mám tyč a natahuji ji, tak třeba tady tenhle ten konec je vetknutý, ten držím,
tady působím nějakou silou, tak ta deformace znamená, že tenhle konec se takhle posune. Takže deformace je změna délky u tahu a tlaku. Co se stane u krutu? Když tady ten konec vetknu, tady na ten konec působí takovýhle kroutící moment, tak se stane, že tady ten konec se takhle pootočí. Prostě se to zkroutí, ten hřída. Ano? To znamená, že celková deformace v krutu je zkroucení. A jak to zkroucení změřím? No tak, že změřím tady ten, nebo spočítám ten úhel, o který se to tady pootočí. Když je to nula, tak se to neskroutilo. A čím víc, čím je ten úhel větší, tím víc je to zkrouceno. To znamená, je to vlastně úhel, o který se tady tenhle ten konec pootočí vůči tomu druhému konci. Zkroucení, takže to je úhel. A budeme ho nejčastěji značit jako φ, ale samozřejmě můžeme značit, jak chceme, jo? Ale to φ vlastně v tom krutu nějakým způsobem koresponduje s tím, co mám u tahu tlahu jako změnu délky, delta L. To je to, oč se změní délka té tyče. Tady mám φ, to je to, oč se pootočí jeden konec té tyče vůči druhému konci té tyče. Jo? Takže tohle to jsou vlastně takové ty základní pojmy, se kterými u těch kroucených tyčí budeme pracovat. Zatím z takového toho vnějšího pohledu, prostě, když se na tu tyč kouknem, tak prostě uvidíme, jak je zkroucená. Když se takhle vezmete ten válec, tady byste si třeba udělali svislou disku, tady taky svislou disku, a teď byste ho zkroutili, tak už by jedna z těch rysek nebyla svislá, by nebyly rovnoběžné. No to je ten úhel, o který se potom už budou lišit, ty rysky na těch podstavách, to je vlastně ten úhel zkroucení toho hřídele. Samozřejmě je jasné, že hřídel se vám může zkroutit strašně málo, aby byl reálně použitelný, že zase to budou třeba nějaké desetinky stupně maximálně, takže musíme si jako brát v úvahu, že ty hodnoty toho zkroucení φ budou nesmírně malá čísla, stejně jako prodloužení těch tyčí vztahu zase budou malinké, protože to prodloužení nesmí být větší než tisícina délky tyče, takže metrová tyč se vám nemůže prodloužit víc než 2 mm cirka, aby platil Hookův zákon. No tak tady podobně, prostě ta tyč se vám nesmí zkroutit víc než nějaký desetinky stupně, zase číselně se to bude počítat na cvičení, tak uvidíte, jak to vychází. Jo, ale musíme brát v úvahu, že to zkroucení je malinké, že se vám to určitě neskroutí takhle jako žvejkačka, respektive mohlo by, ale už by neplatil zákon zdaleka, takže už by nám ty vzorečky přestaly fungovat. A samozřejmě asi si těžko bude někdo přát, aby se mu takhle zkroutil hřídel motoru. Že? Takže to už jsou nějaké havarijní stavy a těmi se tady zatím zabývat nebudeme, to patří do nějakých jiných předmětů. Tak, takže tím jsem vyčerpal dnešní časové kvorum. Děkuji vám za pozornost a naschledanou. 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 That's good.